Počkej, musím nastartovat to ještě. Panem. Kamaráde, já asi končím. Já jsem to první kolo, co si jel, tady na tom skoku, jsem viděl. Hele, dole jsem vylíct, tam jsem měl do roší, a ubrzdil jsem se, otočil jsem se. Tady tu lavici, vole, tu jsem dal už úplně na hranu levou a končím. Já jsem na tebe koukal, jak ti to šlo do štorci. Už jsem měl 2 krizovky, seru na to. Ty vole. Můžeš úplně?
No, asi jo, já jsem unavený jak blázen. Dneska už konec? A myslíš, že ne? To je právě 1 hodina. Ty vole, tady vole, od 9:30, ty vole. 9:30 si přijel, ale... No hele, tam jak furt jsem se tě držel, jenomže ty koleje, no protože ty koleje, já jsem to bral zleva a skočil jsem vždycky skoro jako za ně, jo. A ty jsi to bral zprava, tam je to rovnější, tak jsem to tam poslal taky, jenomže jsem byl na to moc rychlej a už jsem to nestačil, tak jsem tam byl do toho roští, ty vole. Ale otočil jsem to, dobrý jo, tam takový zákop. Pak tady na té lavici, vole, jsem to vzal na tu levou hranu a málem jsem skočil vedle už. No, tam ona nese trošku doleva. No, tak tam se už ty vole, Nebo pravo. už vlaju jak to, ty vole, jak prápor zatím, ty vole. Počni a ještě... Pak odpočnu a ještě třeba dám, no, ale už ty vole, toho mám plný kecky teda.